Jmenuji se Nela Duchačová, je mi 11 let. Narodila jsem se v Praze, ale bydlím v Jesenici u Prahy. Mojí paní učitelkou na zpěv je Andrea Jiskrová. Zpívám necelé 2,5 roku. Krom zpěvu mě baví hraní tenisu a natáčení videí. Jednou bych si chtěla zaspívat v O2 aréně s Arianou Grande. Mým snem je stát se zpěvačkou.